Pozvání do show Jana Krause jsem přijal. Já jsem ten pořad vždycky sledoval a přišel mi vždycky hodně zajímavý. Myslím, že tady charisma pana moderátora tomu hodně pomáhá, té zajímavosti. No a teď už na to je teda méně času, abych to sledoval dál, ale když je možnost, tak to sleduju. No a já jsem si kdysi řekl, že někdo mi jednou dal otázku a říká, hej, ty jsi, děláš tu hereckou profesi a kdy si myslíš, jako, že poznáš, že jsi v té profesi úspěšný a kdy ne. A já se zamyslel a řekl jsem, že si myslím, že to poznám podle dvou věcí. A to, že buď budu pozvaný do show Jana Krause, a nebo se objevím v sitcomu Zelený Raul. Jsou pro mě takový jako dva body. No tak první se splnil teď a uvidíme druhý třeba někdy. Když udělám nějaký společenský průser, třeba jak se tam objevím. Vůbec. Vůbec. Já nevím, jestli to můžu takhle říct, ale před tím natáčením jsem měl nějaký takový 3/4 hodinový telefon s nějakým pánem z produkce, který mi dával nějaký takový otázky, aby se trošku pan Kraus ve mně zorientoval. A bylo to tak strašně obecný a vlastně od mládí až do teď, takže vůbec netuším, co přijde. Tak já bych se ho určitě jakoby rád na něco zeptal, ale myslím si, že mi strach a respekt nedovolí. Já se cítím dobře, vzhledem jakoby vlastně, já s těmahle věcma nemám moc problém, jakoby, že bych byl nervózní nebo že bych to neměl rád. Jako my vlastně já dost dlouho jakoby pěstu improvizaci na divadle, čili to otrkání v tomhletom smyslu je dost takový, že člověk někomu přesně neví, do čeho jde, je dost velký, takže já se cítím vlastně dobře a musím říct, že se na to i těším. A doufám, že to bude jakoby zábavný pro lidi, zajímavý.